Tady nové a zároveň první únorové vydání Orlovských minut. Vítám vás u sledování internetové televize Orlová. V rychlém přehledu nabídneme ukázku toho, co dnes mimo jiné uvidíte. Podíváme se na návštěvu vedení města v Říčanech. Přivítali jsme nové občanky města a také uvidíte, jak se budoucí prvňáčci seznamují se základní školou. Další reportáže čekají, jsme rádi, že se díváte. Jak jsme vás informovali v odvysílaném rozhovoru se starostou města, vedení Orlové vyrazilo do Říčan. Cílem bylo navázat spolupráci, vyměnit si zkušenosti a podělit se o nápady, které do budoucna pomohou především ke vzrůstu města. Zástupci města Orlové zavítali v druhé polovině ledna do Říčan. Dočkali se velmi laskavého přijetí, jehož výsledkem je především inspirace a počátek neformální vzájemné spolupráce, která by do budoucna mohla vyústit v partnerství obou měst. Byli jsme milé překvapeni přijetím na jejich radnici, a kde jsme si vyměnili zkušenosti i názory, problémy, které mají oni, které má město Orlová, v čemž jsme zjistili, že skoro v ničem v malých hernostech se liší, ale skoro problémy jsou stejné. Dle slov orlovského starosty se obě města domluvila na spolupráci ve třech rovinách. Za prvé by to měl být participativní rozpočet, kterým by se chtěli navzájem nejen inspirovat. Slíbili si větší spolupráci s nejmladší generací formou vzájemného florbalového utkání v obou městech, setkání dětských parlamentů i našich seniorů. Setkání pokračovalo výčtem těch problémů, které samosprávy obou měst trápí nejvíce. V Říčanech je to zejména doprava a parkování, kapacita ve školkách a školách či stavební uzávěra. Orlovští jmenovali odliv vysokoškoláků a mladých obecně. Změnu skladby obyvatelstva, parkování a záležitosti týkající se práce městských policií. Navštěvu Říčan chápu jako možnost se recipročně obohatit v oblastech, které ta jednotlivá města dělají lépe. Takže je to spíše výzva pro nás zamyslet na některými tématy. Asi nikoho nepřekvapí, že strážníci ve městě, které je satelitem Prahy a významně ho ovlivňuje početná komunita podnikatelů, řeší úplně jinou skladbu přestupků než naše městská policie. Co se týká indexu bezpečnosti, tak ten mě zaujal, protože se týká více mě jako městské policie, a my jsme dopadli lépe než Říčany, co se týká napadu trestné činnosti, kdy tento index nebyl takto v tom průzkumu kvality bydlení koncipován, byl tam vymezen pouze v dopravě, což je možná škoda. Oblast, kterou umí podle mě Říčany lépe řešit než my, je statická doprava, a tam bych velmi rád se inspiroval některými prvky, které mají vymezeny ve svých strategiích. Po jednání provedli zástupci Říčanské radnice naši delegaci po městě, která se v anketě obce v datech pravidelně umisťuje na první příčce. Jeho zástupci nicméně přiznávají, že zmíněná anketa je spíše o poloze než o městu samotném. Do historie České republiky bohužel patří i události, které se nikdy neměly stát. Je však nutné si je připomínat. Jednou z takových je i sedmidenní válka o Těšínsko. 23. ledna uplynulo 103 let od chvíle, kdy československá vojska zahájila postup proti Polsku, které si nárokovalo sporné území v oblasti Těšínska. Československá armáda zatlačila polské jednotky během několika dnů až ke Skočovu a 31. ledna 1919 skončila sedmidenní válka příměřím. Konflikt si přesto vyžádal oběti na životech vojáků i civilistů. A právě památku těchto obětí uctili u památníku padlým za Těšínsko zástupci československé obce legionářské, krajského vojenského velitelství Ostrava a města Orlové a také veřejnost. Rozhodování o své budoucnosti je nedílnou součástí života. Brzy jedno z takových rozhodnutí čeká i deváťáky, a to při výběru střední školy. Jednou z těch orlovských, která připravila pro budoucí studenty den otevřených dveří, je i gymnázium a obchodní akademie. Máte doma deváťáka, který má chuť se vzdělávat v moderní škole? Baví ho matematika, angličtina a další všeobecné předměty, nebo se chce více zaměřit na ekonomické vědy, veřejnou správu či informatiku a kybernetiku? Až do 1. března mají možnost přihlásit se ke studiu potenciální žáci Gymnázia a obchodní akademie Orlová. V sobotu 15. ledna 2022 měli zájemci možnost nahlédnout do prostor školy u příležitosti dne otevřených dveří. Jsem rád, že uchazeči se svými rodiči i v dnešní sobotní dopoledne navštěvují naši školu, která zrovna má den otevřených dveří. Myslím si, že
uchazečům jak z 9. tříd, tak z 5. tříd máme co nabídnout, co ukázat a domnívám se, že celý kolektiv vyučujících i naši žáci jsou dobrou zárukou pro to, aby ti, kteří váhají, tak aby se přihlásili na naši školu, tedy Gymnázium a obchodní akademii v Orlové. Nabídka je pestrá, máme 5 studijních oborů a myslím si, že každý si může vybrat ten svůj. Zájemcům o studium a jejich rodičům i široké veřejnosti škola nabídla prohlídku nových jazykových laboratoří, přírodovědných odborných učeben, sportovních komplexů a počítačových učeben zaměřených na 3D tisk i robotiku. Dále byla vysvětlena specifika studia jednotlivých oborů, informace o přijímacím řízení, přípravných kurzech a tak dále. Na jaký obor se hlásíte a s čím vás zaujala vlastně tato škola? No, hlásím se na obchodní akademii. A zaujala mě vlastně těma financema a to vlastně, jak ta škola celá vypadá a jaký to jsou učitelé. Bylo hlavně prostorem, zelení a samozřejmě činností, kterou hlásím se na veřejnosprávní činnost. Tento obor mě zaujal v tom, že se mi zamlouvá pomáhat lidem. Takže syn se hlásí na víceleté gymnázium a školu jsme si vybrali z důvodu dosahu od bydliště. Bydlíme v Rychvaldu, takže je to blízko. Budu se hlásit na gymnázium a přijde mi tady ta škola velmi zajímavá, líbí se mi a mám o to zájem. Nejen noví zájemci, ale i bývalí žáci gymnázia si nenechali tento den ujít. No tak já jsem tady chodil 8 let a byli tady úplně úžasní učitelé, dalo mi to hodně, na výšce se neplácám a stýská se mi hodně, stýská se mi dost. Je to tady super, doporučila bych třeba hlavně i sbor, do kterého jsem 8 let chodila a se kterým vlastně tady jsme vyhrávali hodně cen. Já studuji momentálně na medicíně a myslím si, že jako gymnázium mě hodně připravilo. Kdo se nemohl zúčastnit osobně, byl pro ně ve středu 19. ledna připraven speciální online přenos. Více informací najdete na webu školy. Několikrát v roce se v Orlové koná slavnostní akt vítání nových občánků. To první v roce 2022 si nenechal ujít ani štáb internetové televize Orlová. Návod, jak své dítě k vítání občánků přihlásit a termíny, najdete také na webu města. První letošní vítání občánků se uskutečnilo v neděli 23. ledna v prostorách obřadní síně historické radnice v Orlovém městě. Děti přivítala mezi občany našeho města místostarostka bakalářka Naděžda Kubalová. Vážení rodiče, milé děti, vážení hosté, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítala zde, na radnici v Orlové. Sešli jsme se, abychom společně přivítali vaše děti. Žijeme ve společnosti, ve které vychovávat děti není vůbec snadné. V těch krásných chvílích, kdy jste poprvé sevřeli své dítě v náručí, jste pocítili něco, co vám život doposud nenabídl. Pocítili jste štěstí, radost, ale i rodičovskou zodpovědnost. Vašimi dětmi přibyli do našeho města noví občané. Ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají vědět, umět a znát. A hlavně na vás bude záležet, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak náročný k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký člověk z vašeho dítěte vyroste. Zda bude ve svém životě šťastný. U příležitosti tohoto slavnostního aktu jsme přivítali 9 holčiček a 1 chlapečka. Jak to vypadá a chodí ve škole, co vše na prvňáčky čeká a na co se můžou těšit, měli možnost si na vlastní kůži vyzkoušet děti z mateřské školy Karla Dvořáčka. A nutno říci, že je jim určitě co závidět.
Předškoláci z mateřské školy Karla Dvořáčka navštívili ve čtvrtek 20. ledna stejnojmennou základní školu. Jedná se o projekt zvyšování kvality infrastruktury škol. Základem toho projektu je, že každá základní škola si mohla vybrat dvě učebny, které byly v rámci projektu zrekonstruovány. Na naší škole se jednalo o jazykovou laboratoř Omneo a multifunkční učebnu přírodních věd. Tamnější žáci a učitelé pro děti připravili ukázkový výukový program, aby si budoucí prvňáčci udělali představu o tom, co je po nástupu na základní školu čeká. Se základní školou Karla Dvořáčka máme dlouholetou spolupráci a uvítali jsme dnešní ukázkové hodiny, protože rámcové programy pro školy i školky se mění a programování a výpočetní techniku musíme zařazovat už od mateřské školky přes první, druhou, třetí, čtvrtou, pátou třídu dál. Takže i naše školka kupovala před Vánoci malé včelky a tady jsme získali mnoho dalších nápadů, jak s nimi pracovat a moc nám to pomohlo. Děti se rovněž seznámili s robotikou, která už je součástí školních vzdělávacích programů. Výukou na nečisto předškoláky provázeli žáci devátých tříd, kteří se dětem věnovali individuálně, laskavě a trpělivě. Kde vlastně jsme vytvořili tři různá stanoviště. První stanoviště můžeme vidět vlastně za mnou, kde vlastně děti ovládají bíbut takové včelky, kde vlastně pomocí tlačítek na myši posílají včelku podle vlastně zadání, co jim dávají jejich starší spolužáci. Druhé stanoviště vlastně to už je taková ta interaktivní hra, kde v podstatě ten bíbut mají v reálu takovou včelku, kde vlastně součástí té včelky jsou ty programovací tlačítka. Je tam vytvořena nějaká podložka, kde vlastně starší spolužák tomu malému dítěti vezme, zadá mu nějaký úkol, no a jeho úkolem je pomocí šipek tu včelku přemístit do toho daného místa. No a vrcholem, to je taková topka, si myslím, co děti hrozně baví, to je přímo ta robotika, kde máme nějaké tři roboty, kdy děti pomocí tabletů nebo mobilních telefonů a stažené aplikace v podstatě jezdí s tím robotem nebo mu dávají příkazy, aby zahrál, zablíkal, projel slalomem nebo překonal nějakou překážku. No, jak jsem tady procházel všechny ty stanoviště, díval jsem se na děti, tak děti to strašně baví. My bychom chtěli poděkovat paní ředitelce a mateřské školce, že tady přišli. Mně se líbilo, jak jsme dělali ty vosy. Mně to dneska líbilo, jak jsme jezdili s těma robotama. Jak jsme jezdili s tou včelkou. Novou jazykovou laboratoř a multifunkční učebnu přírodních věd si na základní školu Karla Dvořáčka přijdou prohlédnout také předškoláci z mateřských škol na Vyhlídce, Okružní a Lutinská s polským vyučovacím jazykem. Pomyslnou tečku za dnešním vysíláním udělají rychlé tipy. Uvidíme se opět za týden u sobotní premiéry na internetové televizi Orlová. Připomínáme občanům, že se blíží konec zákonné lhůty pro podání přiznání k dani z příjmu fyzických osob za rok 2021. Veškeré potřebné formuláře pro elektronické podání najdete na webu www.finančnísprava.cz. Další informace si můžete prohlédnout na webových stránkách města. Kino O připravilo na únor nový český film Kurz manželské touhy. Promítat se bude 9. února od 15 hodin. Vstupné činí 60 korun. Z dalšího programu Kina O vybíráme 12. února Tajemství staré Bambitky 2, sníme jak srdce na dlani a romantickou komedii Vem si mě. Celý program Kina O najdete na www.kinoo.cz. Tyršova alej se stala alejí roku Moravskoslezského kraje. Celorepublikově se Tyršova alej umístila na třetím místě. Děkujeme paní Květoslavě Vítové, že Tyršovu alej do soutěže přihlásila a vám všem, kteří jste Orlovské aleji, zaslali svůj hlas.